Ahoj všichni, já jsem Áďa a dnešní video bude, jak vyrábím sliz z bílého lepidla. Na tomto kanále jsem vždycky natáčela, jak vyrábím z průhledného lepidla, nebo si to prostě myslím. Takže dneska mi dorazilo tady to litrový PVA glue bílé od Craft Planet a dneska si teda vyrobíme s ním sliz. A co na to budeme potřebovat? Misku a lžičku. Je to asi blbost, ale viděla jsem to u jedné youtuberky Marky Vanec, že tam přidala vodu. Jestli v pozadí slyšíte nějaké zvuky, tak se vám moc omlouvám. Samozřejmě lepidlo budeme potřebovat. Aktivátor. Není to nutný, ale chci, aby ten sliz byl barevný, takže mám tady světle-zelenou barvu a dneska si vyrobíme teda světle-zelený sliz. A můžeme jít teda na to. Všichni víme, jak se vyrábí slizy, takže nebudu říkat ty kroky prostě. Tak, už jsem tam teda nalila to lepidlo. Teďko je výhoda, že já jsem si koupila novou misku, takže to všechno vidíte. Protože jsem vždycky v každých videích, nevím, to by měla, nebo ne vždycky, ale skoro vždycky jsem měla prostě misku, která není průzračná a nešla vidět prostě do toho slizu, nebo prostě jak to vyrábím, takže jsem se posunula na jiný level. No a jako další bych tam dala trošičku té vody, ale jenom trošku. Tak, a teď to promích. Lidi, chápete to? Já jsem prostě slizy nevyráběla asi měsíc a něco, protože prostě já jsem si, teďko vám řeknu takový story time. Já jsem si teda, táta mi objednal lepidlo z BookToku, přesně takovéhle, ale čekala jsem na to strašně moc dlouho a pak napsali tátovi, že vlastně nedorazí, že mu ty, kterým to posílají, to lepidlo, takže to prostě jim to neposlali, takže to asi nebudu mít, takže jsme to objednali na nějaký stránce, nevím, teď se vám omlouvám a teda to teď mám. Takže už jsem promíchala to lepidlo a vodu a jdeme tam přidat tu barvu. Mimochodem tohle video bude hodně stříhací, takže doufám, že vám to nevadí. Tak dal jsem tam teda tu zelenou barvu, vypadá to tak, jak se to prostě představuju, je to úplně nádherný a už to asi jdu aktivovat. Tak já teda jdu aktivovat, já vám ještě ukážu trošičku prostě záběr, abyste to viděli, jak to aktivuju. Už to teda tuhne. A já se vám ozvu, až ten sliz bude hotový. Jenom vám ještě řeknu, že když si koupíte tady to lepidlo, tak tady to lepidlo pracuje úplně jinak, protože vidíte, že tohle to není úplně dobrá struktura a že v tom jsou takový ty žilky, což musíte počítat, pak to nějak zapracujete a bude to pak dobrý. Prostě celkově se s tímhletím lepidlem pracuje trošku jinak. Lidi, abych se vám přiznal, tak je to docela fuška, teď jak míchám vlastně ten sliz, tak prostě je to strašně těžké a už mě fakt bolí z toho ruka. Já vím, že furt kecám, ale mě to prostě baví, jenom jsem vám chtěla říct, že vlastně s tímhletím lepidlem musíte mít trpělivost a prostě tak. Takže lidi, už jsem to konečně zpracovala, to lepidlo je fakt úžasný, jo, fakt koukejte na něho, strašně nádherně se na to koukejte, oh my god. Fakt je to úžasný a je jenom takhle zelený, tak mi přijde, že bych do něho mohla ještě dát nějaké ty třpytky. Ještě trošičku lepí, ale já nechci aktivovat a asi tam ještě nějaké ozvuky dám. Tak já vám řeknu, jaké. Tak lidi, už jsem to teda vybrala a jsou to tady ty krásný růžový srdíčka, nebo růžový, proboha, bílý takový holografický srdíčka, takže my je tam teda dáme. Dala jsem je tam úplně všechny, ať ten